Jste moc šikovní, protože jste se dostali až k závěrečné sestavě. Sestavě? Jo, akorát ne k taneční, ale švihadlové. A bude se to skládat z těchto věcí, které už jsme projížděli, takže teoreticky by to měla být jako brnkačka. Mm-hmm. Tak. Takže děráb, šéf kuchař, namotání, otočka. Ty bogo. Tak to je docela těžký švih. Podle mě vůbec. Pokud se to všechno natrénovalo, jakože jsem vás viděl, jak to zvládáte, tak úplná pohoda. Ale za tu zlatou pečeť a za ten diplom to stojí. Tak Vanesko, pojď se připravit. Švihejland je u konce, švihejland je u konce. A já běžím pro diplom. Vanesko, moc ti gratuluju za úspěšné zvládnutí celého švihejlandu a všech úrovní. A tady máš diplom. Hej, by ti taky něco řekl. Já ti taky strašně gratuluju. Byla jsi šikovnější než já. Cože, co říct, že? Švihu. To je ale byla jsi fakt neskutečná. A tady tě odmenuji zlatou pečetí, která je úplně ta nejcennější a můžeš si ji nalepit na švihadlo. A všude frajeři. Ukážeš to kamarádům, kámoškám a budeš největší král. Tímhle tvoje cesta ve Švihejlandu končí, ale nezapomínej na nabité zkušenosti a na ty triky, které jsi se naučil a švihej dál.